Vítám vás tu na dnešním webináři. Už tak já už tady mám nějaké potvrzení, že mě slyšíte, super, děkuju moc. Ahoj Wendy. Zdravím všechny, hlavně ty, s kterýma se už známe. Ještě počkáme chvilinku, až se dopojí ostatní, za chviličku budeme začínat. Je, zdravím. Je, ahoj Terko. To je hezký. Je, Rostě, dobrý den, taky zdravím, to je super. Jinak asi víte, kdo už jste byli na mých webinářích nebo i na jiných, budem, zdravím všechny, děkuju. Míša, dobrý den. Tak můžete psát do chatu, já se budu snažit na všechny otázky reagovat nebo na všechny vaše podněty, kdybych náhodou něco nestíhala, tak se potom k tomu třeba zvrátím zpětně. Dobrý den, Laco. Super, to je paráda, teda vás tu je, jak to rostete, fascinující to sledovat, jak tam nabíhají ty čísílka. Zatím je vás tady 184. Takže super, i kdybyste mě, jo, někdo se tam už ptá, jestli se bude nahrávat, ano, záznam bude, on vám to napíše i Lukáš asi za chvilku. Kdybyste mě méně třeba slyšeli, tak řekněte hned, jo, klidně se mi ozvěte do toho chatu, kdyby cokoliv nějak nefungovalo nebo tak. Dobrý den, zdravím všechny. Jo, Lukáš už to tam píše z Plzně. Pan Vavřička, zdravíme taky. Tak ještě chvilinku. Budeme začínat za pár minutek. Když tak mi tam klidně napište, odkud jste se připojili, z jakých měst. To docela z Bali, no tak to je paráda. Tak tam bych chtěla teďka bejt teda. Z Kanady. Super, Praha. Turnov, Teplice, Lanzarote, Horní Počernice, Zneumětel. Drážďan. Zdravím Drážďany. Tam jsem byla nedávno. Žamberk, Ostrava, Beskydy, ty bláho. Tak to je fakt. Z auta. Ze safari. Jo, to je fakt teda ale všeho chuť. Teplice, Orlický hory, zase Plzeň, Kroměříž, Pardubice, Olomouc, paráda. V Olomouci máte super restauraci, že jo? Entré, nebo jak se jmenuje. Já tam daň mám poukaz od kamarádky, tak se tam těším. Praha, Plzeň taky. Poděbrady, paráda. Tak ještě chvilinku, už je nás 215, ještě počkáme pár minutek, až se dopojí ostatní. 16.05 bych začínala. Kdo se potom dopojí třeba později, tak bude možnost mít toho záznamu se k tomu vrátit, když tak. Kryry. To je dobrý, ale Plzeň je to několikrát, to je zajímavý. Český Brod. Paráda. Zase Olomouc. Otrokovice. Bratislava taky. Ahoj, Kláro, ze Strašic. Tyjo, tak to je fakt teda rozmanitý. Ale Olomouc se tady opakuje několikrát. Skvělý, zdravím, Petro. Já zrovna přemýšlím, s kým ten poukaz utratím, jo? Protože asi na 6000 a nevím teda, jestli sama dokážu jako utratit 6000 v restauraci. Jo, Rostě, zdraví z Děčína. Dát soutěž o ten poukaz. Tyjo, to mi nenapadlo. Jako, Wendy, myslíš soutěž o to, kdo tam se mnou půjde, jo? Entré to utratím raz, dva. Dobře. Tak jo, to se mám na co těšit, evidentně. Jo, ahoj, Davide. Jo, ale to je dobrý od Wendy ten návrh, teda, že nejlepší prompt vyhraje. Já vás nevidím, to je webinář, je udělaný tak, abych vás neviděla, vidím pouze ty vaše chaty, takže můžete mi tam psát cokoliv, co budete potřebovat se zeptat, anebo takhle nějakých zajímavý ty. Jo, session se bude nahrávat, nebojte, Lukáš už to psal do chatu. Zlín, super. Tak co uděláme s tou soutěží, co navrhuje Wendy? Tak komu by se chtělo do Olomouce?
Tak může zkusit udělat soutěž o nejlepší prompt. Já to dám zítra na LinkedIn. A kdo mi napíše nejlepší prompt a bude mu se mu chtít do Olomouce, tak vás můžu vzít na zážitkovou večeři do Entre. Tak jo, já už bych pomalu začala. Teď, kdo se zapojí, dopojí za chvilku, tak můžou potom kouknout teda na ten začátek z toho záznamu. Na Dělnický Orloj a na pivo do Olomouce. Super. Tak jo, tak půjdeme na to. Já teďka vám nasdílím prezentaci, takže opět, kdyby cokoliv náhodou nefungovalo, bude to i se zvukem potom za chvilku, už mě znáte, tak se mi ozvěte klidně zase do toho chatu, jo? Že třeba neslyšíte, nevidíte a tak. A kdyby náhodou třeba se tam někdo z vás ozval, že mu to nefunguje a ostatní ale viděli, tak občas zafunguje se odpojit a zase připojit zpátky. Pokud to samozřejmě bude problém u všech, tak je to jako ode mě problém. Prezentaci, prezentaci vám můžu poslat, jestli chcete, no. Tak kdo má zájem, tak klidně dejte vědět tady do chatu a já vám ji potom pošlu, jo? Každopádně dostanete všichni ode mě materiály dneska k tvorbě promptů, takže myslím, že jakoby důležitější jsou ty materiály než ta prezentace, ale pokud stojíte i o ní, tak samozřejmě. Dobře, super, chcete jí, tak jo, tak já vám to potom pošlu. Neslibuju, že to bude ještě dneska, nejpozději zítra, jo? Tak jo, tak půjdeme na to. Já vám nasdílím teda tu prezentaci. Super, si tam hlásíte. Paráda, já si to pak zkouknu a asi to teda rovnou pošlu všem, když to vidím ty vaše reakce a nemusíte to teda psát, jo? Pokud tam někdo z vás, když jste se přihlašovali tam za škrt, že nechcete žádný zprávy a chtěli byste tu prezentaci, tak to mi sem potom teda napište, prosím, anebo možná bude nejlepší, když mi pošlete maila. To já vám ještě potom řeknu ke konci, jo? Takže jdeme na to. Tak, já bych začala trošku odlehčeně a chtěla bych se vás zeptat, jak si myslíte, že dopadla moje situace před týdnem, kdy jsem napsala manželovi na WhatsApp. A ta moje zpráva, protože jsem neměla vůbec čas, tak jsem ji diktovala do mobilu, jo. A ta moje zpráva zněla, prosím, stáhni peřiny a dej je vyprat na 60 stupňů. Díky. Schválně se teďka zamyslete, jak to asi mohlo dopadnout. Já hned odsdílím a vy mi to řeknete sami. A to v mém oblíbeném Menti, takže si klidně teďka naskenujte kód, dostanete se do Menti. Komu by to náhodou nešlo, tak mu zase za chvilinku ukážu číselný kód, který bude do Menti potřebovat, ale myslím si, že naskenovat ten QR kód by snad měl klapnout u všech. Pokud to třeba někdo děláte z počítače, tak budete potřebovat to číslo za chvilinku, vám ho ukážu. Jo? Já ještě chviličku počkám, až se to všichni nazdílíte. Tak, já myslím, že už můžu odsdílet. Tak. Jo, vy už hlasujete, super. Tak to jsem zvědavá. Tak jo, kdo náhodou nezvládnul naskenovat, tak budete potřebovat to číslo v Menti, který je nahoře. To znamená, že si na mobilu anebo v počítači otevřete internetový prohlížeč a dáte www.menti.com. A budete potřebovat to číslo, které je nahoře uprostřed, to znamená 4240-7006. A mě by teda zajímalo, co udělal ten můj muž, když jsem mu napsala, aby vybral peřiny. Tak ještě počkáme. No je to docela vtipný se nad tím potom jako zamyslet, jo? Asi nechci teďka v žádném případě to nějak rozdělovat, co by udělala žena nebo co by udělal muž. Ale samozřejmě, když se člověk potom zpětně zamyslí nad tím, jak tu věc napsal, tak asi vám je teďka jasný, proč to celý život tady děláme. Já se vás na to ptám, že asi úplně
to, co jsem přesně potřebovala, jsem přesně nenapsala. Takže to je samozřejmě otázka, která se váže tady k našemu tématu dnešnímu, protože to, jak psát ty prompty, je klíčový a někdy se vám přesně stane tohleto, že jste něco chtěli, ale vlastně, když se k tomu zpětně vrátíte po tom, co dostáváte výstupy, který vás nějak neohromí, tak vlastně zjistíte, že jste to nenapsali třeba úplně přesně. Že vám tam buď něco chybělo, nebo naopak přebývalo, a nebo že jste nějakou část toho promptu napsali trošku jinak, třeba ne tak, aby to pochopil úplně každý. Já ještě chviličku počkám, jestli nám tam dohlasujete, ale myslím, že už vám je teďka jasný i z těch výsledků. Že to teda nedopadlo úplně tak, jak jsem si představovala. A já upřímně bych spíš ocenila, kdyby to třeba dopadlo tím, že neudělal radši nic, protože by to ve finále nepřineslo tolik zbytečný práce, ale 76 z vás teda správně odhadlo, že opravdu vypral ty peřiny. Takže dovedete si představit, jak to doma vypadalo, že jo? Povlečení, které se mělo prát, bylo všude poházené a byly vyprané ty vnitřky. Samozřejmě spousta žen by byla určitě ráda, že je manžel takhle jako aktivní a to. Ale prostě byla to moje chyba, napsala jsem to špatně. Takže vždycky se opravdu zamýšlet nad tím, jak píšete vaše zadání, ať už je to AI nebo prostě cokoliv jiného, týká se to i když předáváte někomu práci, anebo právě takhle, i když řešíte něco v soukromí, jestli jste to vážně napsali, tak aby to pochopil každý i ten, kdo třeba to nikdy nedělal, anebo neví, co tou danou věcí máte na mysli. Takže vidíte, jak to dopadlo u nás a když jsem se potom nad tím zpětně zamyslela, tak je mi fakt, že mi došlo prostě, že jsem nenapsala vyper povlečení, anebo prostě sundej povlečení a vyper ho. Tak, já se vrátím zpátky. Menty se ještě vrátíme za chvilku. Budeme potřebovat úplně stejný ten kód, takže klidně si to tam nechte připravený. A protože ráno dneska jsem zase trošku chraptěla, tak jsem si říkala, že přijde moje avatarka a bude mluvit místo mě. Původně tady měla být celý webinář, ale necháme ji promluvit jenom na ten začátek. Dobrý den všem. Já jsem digitální avatarka Barbory, vaší dnešní přednášející. Dobrý den všem. Já jsem digitální avatarka Barbory, vaší dnešní přednášející. Když Barbora nemůže přijít osobně, pošle místo sebe mě. Díky. Tak, jenom kousek, já vám to nebudu pouštět celý. Ale možná znáte některé aplikace, ve kterých se dá vytvořit avatar. Já jsem to chtěla ukázat jako jenom takovou zajímavost, protože opravdu na základě nějakého třeba 2-minutového zhruba videa vašeho se dá potom vytvořit takovýhle avatar, který prostě bude třeba, dejme tomu, může to být zajímavý pro lidi, kteří dělají nějaký e-learning, nebo i třeba pro zaškolování nových zaměstnanců. Takže kdyby vás to zajímalo, aplikace HeyGen, anebo je dobrá taky aplikace Scene AI, kde se dá takovýhle avatar klidně vytvořit. Tak a už půjdeme teda cíleně na ty prompty. Kdo mě už znáte, tak nemusím dlouze se představovat. Jmenuji se Barbora Brabcová a věnovala jsem se dlouhou dobu v mezinárodním koncernu Kiefl optimalizaci procesů. Potom jsem si založila svoji firmu a když jsem se vlastně v tom koncernu věnovala té optimalizaci procesů, vyvinula jsem si takovou svoji aplikaci na Lessons Learned, to znamená know-how firmy a v rámci toho jsem právě zjistila, že mě baví i ty moderní aplikace a low-code, no-code a hraní si s tím, takže tím jsem se i dostala k tomu, jak vlastně využívat ty moderní nástroje k tomu zlepšení procesu a zrychlení práce. Tak a dneska se budeme teda zabývat tím, jak se správně tvoří prompty, řekneme si něco k tomu základu, ale potom i teda k detailům, jak by to mělo správně vypadat a třeba proč. A jak je formulovat tak, aby byly opravdu teda účinný, a aby vám přinesli výsledek, který potřebujete. A potom i nějaký teda praktický demonstrace, jak to vypadá, to znamená, ukážu vám nějaký příklady. A pak si můžeme říct i pár tipů na to, jak třeba podporovat svůj tým, pokud vedete nějaký tým, aby teda si na to zvykli, aby to používali, aby se případně měli kam obrátit.
No a nějaký samozřejmě i různý doporučení anebo výzvy, které s tím v souvislosti s tím vznikají a na konci budeme mít chvilku prostor i na otázky. Doufejme, že to všechno stihne. Tak já ještě jenom v rychlosti oddílím a kouknu se do chatu. Jestli tam nemáme nějaký zajímavý ty. Vám to pořád padá, Petro? Tobě to pořád padá, píšeš? A mě to teda tady taky psalo, že procesor je přetížený, tak doufám, že to pak bude v pořádku. Jo, záznam už jsme říkali, ten bude k dispozici a aplikace teda byla HeyGen a Scene AI, díky, Petra Kovandová to tam psala do chatu, tak se na to mrkněte. A jo, v obou vlastně to můžete vyzkoušet, za mě osobně je o něco lepší ten HeyGen, šlo mi to tam rychleji vytvořit. Aplikace jsou placený obě v těch pokročilejších verzích, jo, ale třeba na rozmluvení jenom vaší fotky, tak stačí neplacená verze. Pokud to ale chcete takhle líp, jak jsem to měla já, to už musíte natočit svoje video a tam už to chce opravdu tu placenou verzi. Tak, já se zase za chvilku do chatu vrátím, kdybyste měli další otázky. No a co teda vlastně ovlivňuje tu kvalitu toho výstupu z těch modelů generativní umělé inteligence, z těch velkých jazykových modelů? Tak je to samozřejmě několik věcí, není to jenom ten prompt, ale je to obecně i to, jaký model si vyberete, jak si ho nastavíte, potom samozřejmě teda ten prompt, jak moc velkou práci si zadáte s tím zadáním, neplatí teda ale jako primárně, že čím delší prompt, tím lepší, to vůbec ne. Spíš jde opravdu o tu strukturu a o to, jestli jste dobře uvedli ten kontext a všechny možné informace. No a potom opravdu samozřejmě i ty data, z kterých vychází. Pokud chcete třeba něco analyzovat a máte skvělý prompt, ale data, který má analyzovat, jsou k ničemu, no tak samozřejmě ani ten výstup nebude odpovídající. Takže to jsou taky tři základní věci, které jsou opravdu hrajou velkou roli v tom, jak potom ten výstup bude vypadat. No a jaký jsou nejčastější nedostatky? Tak může to být právě třeba omezený kontext, nespolehlivost výstupů, to znamená, že dostanete výstup, který není správně. Určitě i to, jestli třeba ty data jsou aktuální, to znamená, jestli ten model je schopný se podívat na aktuální informace a jaký má všechny možné funkce. Určitě bezpečnostní rizika, to znamená to, jestli třeba vaše data jsou v bezpečí, anebo jestli se někam posílají. No a pak samozřejmě třeba i to, jak se ten model konkrétní, který jste si vybrali, staví k matematice, jestli vůbec umí vlastně řešit úkoly, které se týkají matematiky, nemluvím teď jako o postupu slovních úloh, ale opravdu o výpočtu. No a jak to teda vyřešit, tak určitě u toho kontextu je důležitý si vybrat správný model a případně si ho nějak nadefinovat. Některé modely mají k dispozici takzvané vlastní instrukce, do kterých si můžete předvyplnit určitý informace. U těch nespolehlivých výstupů je to hlavně o tom ověřování, vědět, u kterých typů odpovědí může nastat právě ta nespolehlivost a určitě zapojit i to kritické myšlení. Tam, kde vám prostě něco nesedí, tak opravdu se to ověřit. U tý funkcionalit a aktuálnosti dat, tam zase to závisí na tom, jaký model si teda vyberete. Když budete chtít prostě ChatGPT, tak musíte mít GPT-4, abyste mohli mít přístup na internet. I přesto ale se občas stane, že ačkoliv ve vaší otázce je celkem jasný, že potřebujete prozkoumat internet, tak ten model to neudělá, asi jste se s tím setkali. Je potom opravdu dobrý to primárně napsat. No a nebo potom samozřejmě si můžete vybrat třeba Copilota, kde prostě ty aktuální data potom jsou možný. U těch bezpečnostních rizik, tam je to opravdu zase o tom nastavení modelu. Jsou už možnosti třeba v ChatGPT zakázat trénink na vašich datech, a nebo si vybrat třeba verzi Teams, kde máte data zašifrovan. No a u té matematiky je to opět o tom, jaký model si vyberete a jestli opravdu má takový funkce, který umí provádět výpočty. No a asi jste se už hodně setkali s takovýma výkřikama, nejčastěji je to na Facebooku a jsou tam dávaný ty screeny těch obrazovek, jak ten ChatGPT neumí počítat a jak neví, co je dneska za den. Ptali jsme se ho, co je dneska a on nám řekl, že je úterý, ačkoliv je středa. Jo, a takový další teda informace a vymýšlí si a nezná nejvyšší vrcholy z České republiky a tak dále.
Tohle to za mě jenom dokazuje opravdu tu neznalost těch lidí a neinformovanost o tom, jaký model si vybrali a na co se ho to vlastně ptají a jestli vůbec ten daný model je schopný takovou informaci mít a připravit správnou odpověď. Takže opravdu to je základ k tomu, jak teda si vybírat ten nástroj, ve kterém budete tu konkrétní vaši věc řešit. No a ten prompt, co to teda je, většina z vás to určitě ví, proto tady taky jste, ale když si to vlastně představíte, jako je to na obrázku, je opravdu hodně rozdílný, když něco říkáte, je to podobné jako s těma mýma peřinama a povlečením. Vy vlastně jakoby netušíte, že jo, kdo je na konci a jak to pochopí. Takže opravdu je hodně důležitý tam zadat v podstatě co nejvíc k toho kontextu a informací, které jsou důležité k provedení toho úkolu. A možná už jste slyšeli, že se říká, že jestli něco ChatGPT skutečně miluje, tak jsou to příklady. Ty příklady opravdu udělají nejvíc. To znamená, když chcete přepsat nějaký text a v nějakém stylu konkrétním, tak klidně poskytněte příklad textu, který se vám líbí. A když si přečtete tady to, tu formulaci, jak je ten prompt nadefinovaný, tak pro mě naprosto zásadní, co tady v té větě je napsaný, je to výchozí bod. Opravdu si to uvědomme, že ten prompt je výchozí bod pro to, jak potom bude se generovat ta odpověď. Takže skutečně na to myslete a dávejte se záležet s tím napsáním, jak ten prompt má skutečně vypadat, aby tam bylo co nejvíc těch opravdu důležitých informací. No a jak teda správně by se měly ty prompty sestavovat? Těch variant je několik a já jsem říkala, že vám dám dneska k dispozici materiály. Já vám potom na ně na konci dám odkaz, kde jsou různé struktury promptů a varianty, jak by to mohlo vypadat a my si budeme říkat dneska takovou jako nejzákladnější a nejúčinnější strukturu. Ten prompt může vypadat i jako takhle. Jo? Něco udělej. Nejlépe co nejméně informací. Pak se hrozně divíme, proč to nedělá. A pak mu řekneme, udělej to jinak. Nebo přepiš to jinak. Jo, uvědomte si vždycky, že ten model neví, co to je jinak. A pokud je to jinak pro vás nějak charakteristický, například má to být vtipnější, nebo delší, nebo to má být víc čtivější, nebo to má být pro běžný lidi a ne tak odborný, no tak to musíte jasně popsat, co to je to slovo jinak. Protože ten model to prostě neví. A jak teda správně ty prompty sestavovat? Takže tady máme několik zásad, možná už jste tenhle obrázek viděli, co by mělo v těch promptech být. A zároveň to hezky dokládá i to, že vždycky je lepší, budeme to tam potom mít později i v těch zásadách, vždycky je lepší těm jazykovým modelům říkat spíš, co mají dělat, než co nemají dělat. A je to tady právě hezky ukázaný i v tomhletom obrázku, v tom do's a don'ts, který tam bude za chvilku. Takže vždycky se snažit opravdu, abyste byli jasný a specifický. Tohleto vlastně tenhle obrázek platí pro Copilota, ale můžeme to stáhnout vlastně obecně na jakýkoliv jazykový model, který mu zadáváte nějaký příkaz. Jo, určitě hrozně pomáhá to zadávání příkladů. Řekla bych, že je to skoro nejdůležitější ze všeho. Samozřejmě víte, že je důležitá role, kontext, za chvilku si to všechno řekneme, ty jednotlivé části promptu. Ale opravdu ty příklady pomáhají strašně moc. Když potřebujete něco změnit, předělat, udělat to podle vašeho stylu, tak prostě poskytněte příklad toho, jak vy si to představujete. Pokud si nejste něčem jistý, tak se klidně zeptejte toho modelu, jestli má dostatek informací, aby vám s tím pomohl. No a co teda nedělat, tak to máme zase tady. To znamená opravdu nebýt vágní, to znamená nepsat takový ty jako vágní popisy, jako jenom třeba například udělej prezentaci nebo pomož mi s úkolem. Ale opravdu co nejlépe popisovat, co, proč, pro koho to potřebujete a ideálně i třeba jak dlouhý. No a hodně důležitý je taky to, abyste nedávali instrukce, které si protiřečí. Jo? Že opravdu dobrý je vždycky, než ten prompt tam pustíte, tak si ho přečíst po sobě ještě jednou a ujistit se, že tam nejsou instrukce, které si navzájem jdou proti sobě.
Tak a jaký jsou styly? Určitě už jste slyšeli pár těchto výrazů, to znamená buď zero shot prompting, nebo one shot prompting, anebo few shot prompting. Co to znamená? Tohle může být příklad toho prvního, to znamená, chcete třeba vypočítat, kolik je 2 plus 2, tak prostě jenom napíšete to vaše zadání. Když ale poskytnete příklad, jak si představujete výstup, to znamená, my jsme tady napsali třeba to 3 plus 3 dvojtečka a chceme teda jenom výsledek 6, nechceme jakoby psát třeba, když sečteme 2 plus 2, tak dostaneme výsledek 4. Jo? My chceme jenom to číslo. Takže tady už ten model potom pochopí, co vlastně po něm chcete a doplnil by vám tam k tomu druhému příkladu rovnou tu 4. No a to few shot prompting je to, že prostě dáte těch příkladů víc. U některých věcí, jako třeba tady je to poměrně jednoduchý, když chceme nějaký jenom jako rychlej a úplně jednoduchý výpočet, ale u některých věcí třeba si představte, že byste vyhledávali firmy a chtěli byste, aby vám jazykový model odpovídal ve stylu, že vám napíše třeba název firmy, její velikost, sídlo, kde ta firma sídlí třeba, a pod to vám dá ještě třeba URL odkaz na jejich stránky. Tak tady v tom případě je lepší, když těch příkladů poskytnete víc, ideálně třeba 2-3, aby opravdu ten model pochopil, že nechcete vypisovat okolo toho žádný další informace a že vás skutečně zajímá vlastně jenom ta daná struktura toho výstupu, to znamená firma, velikost a třeba obor a URL adresa. Tak a tady bude teďka pár informací, které možná na tom slajdu toho bude hodně, ale nebojte se, tohle všechno právě potom dostanete v těch podkladech, které vám na konci dám k dispozici a můžete si je stáhnout v PDF-ku. Takže důležitý jsme si říkali, že to, aby ten prompt byl jasný a dobře strukturovaný. Vždycky tam dávejte cílový publikum, pokud to tam v tom daném příkazu bude relevantní. To znamená, že chcete třeba něco udělat, prezentaci pro vedení firmy, no tak napište, že ta prezentace je pro vedení firmy. Říkali jsme si, že vždycky je lepší psát, co má dělat, než co nemá dělat. Takže například nepište, nedávej sem emotikony, ale spíš použijte, vyhni se emotikonům. Vždycky se snažte používat návodné fráze, zvlášť když má třeba odpovídat tak, jako kdybyste po člověku chtěli, aby se prostě zamyslel anebo prováděl nějaký úkony po sobě. Takže klidně použijte promysli odpověď krok za krokem. Když dáváte příklady třeba, tak je dobrý používat oddělovače, když ten prompt je hodně dlouhý a například řeknu, vy napíšete nějaký zadání a pak dáte příklad, tak minimálně jasně a nejlépe velkým písmem napište příklad dvojtečka a pod toto nakopírujte. A nebo prostě použijte nějaký oddělovače, například jako je tady, kde vlastně jasně oddělíte zadání od příkladu a nebo naopak od poskytnutého třeba textu, z kterého má udělat analýzu a tak podobně. Jaký jsou ty principy a informace, které by tam měly být? Takže vždycky, když potřebujete něco objasnit jakoby jednodušeji anebo víc do hloubky a nechápete to, tak můžete používat takový ty fráze, vysvětli mi to jednoduše, vysvětli mi to jako pro malé dítě a tak dál. Když chcete, aby prostě ten model se vám vyjádřil k nějaký situaci, která právě může podlíhat stereotypům nebo nějaký zaujatosti, předpojatosti, tak by bylo fajn, abyste to tam napsali. Protože, jak asi víte, konkrétně třeba ChatGPT je až tak, jako bych řekla, hyperkorektní. A tam se prostě někdy může stát, že dostanete právě odpovědi, které by vám úplně nepasovaly třeba do té vaší věci, kterou řešíte. Takže když se vám tohle nebude hodit, tak je dobrý to tam dopsat. No a když byste chtěli prostě dopisovat nějaký text, který má být podobný tomu, co jste mu tam vložili právě jako tu ukázku, tak můžete buď použít to, aby třeba analyzoval ten text, který mu dáváte k dispozici, z hlediska stylu, tónu, jazyka, použitých výrazů a tak dále, a potom to třeba použil na další vaše výstupy, anebo můžete použít třeba tady to,
prosím použij stejný jazyk, který vychází z poskytnutého odstavce. Jde o to třeba tady v tom případě jasně napsat, že se chcete inspirovat jenom stylem psaní a ne tím obsahem. Jo, protože konkrétně teda mně se dost často stávalo, že ten model to pochopil spíš tak, že chcete jakoby se inspirovat tím obsahem. Takže je skutečně dobrý rozlišovat, když třeba napíšete inspiruj se tímto textem, tak jestli ta inspirace má vycházet z obsahu textu anebo ze stylu psaní toho textu. Tak, když potom budete mít něco potom komplexnějšího a nebudete vědět přesně, co všechno máte k tomu do toho promptu uvést, tak můžete vlastně zapojit i ten model. To znamená zeptat se ho, co ještě potřebuje k tomu, aby vám dal co nejlepší výstup. Pokud chcete opravdu detailní výsledek, tak by bylo dobré to taky napsat. To znamená podrobnou esej, jako detailní rozbor a tak dále. Možná jste si všimli, že na začátku, když byl ChatGPT spuštěn, tak měl tendenci hodně velkou se jako takzvaně, já tomu říkám, vykecávat, jo? Že opravdu ty odpovědi byly hodně rozvláčný a někdy i zdlouhavý. A dneska už to tak úplně není. Jo, docela dost často situací se dneska stává, že naopak ty odpovědi jsou dost zkrácený. Je to i tím, jak se to prostě vyvíjí, řekla bych i tím provozem. A někdy se nám to ale naopak může hodit, že potřebujeme detailní rozbor nějaký situace. Takže to prosím uveďte, že opravdu potřebujete jako konkrétně a detailně to rozepsat. Případně tady, jak je použitý podrobnou esej nebo podrobný text na nějaký téma. Tak, co se týká obsahu jazykového stylu, můžete vlastně si nechávat i různě upravovat nebo měnit teda ten text bez toho, aniž by se třeba měnil jeho styl. Jo, zase tady je příklad, jak to můžete potom napsat. A třeba tady u té gramatiky, tak já jsem si teďka vytvořila svého asistenta, který mi opravuje anglický maily. Jo, a je to potom udělaný tak, že vám vlastně zkoukne ten váš e-mail a když tam máte nějakou chybu, tak vám potom napíše, jak by to mělo být správně a tu danou jakoby větu, kterou opravil, tak vám napíše tučně a vysvětlí vám, co jste napsali špatně a proč. Tak, vždycky je dobrý používat buď teda musíš, anebo tvým úkolem je. Jenom já bych tady k tomu ještě dodala. Tohle to totiž vychází z principů promptování přímo od OpenAI. Takže ono teda trošku jinak funguje. Tvým úkolem je, když napíšete v angličtině a když napíšete v češtině. Za mě teda musím říct, že osobně víc funguje spíš to musíš a varianty na to. To znamená třeba, dejme tomu, chcete vytvořit prezentaci, tak za mě je lepší napsat vytvoř prezentaci, než tvým úkolem je vytvořit prezentaci. Opravdu ty rozdíly v tom výstupu jsou značný a dokonce někdy to ten model pochopí i tak, že vlastně jakoby nevytvoří tu prezentaci, ale jenom se chová tak, jako kdyby ji měl připravit, takže vám začne třeba říkat, co všechno k tomu potřebujete. Takže opravdu za mě tohle sice vychází z OpenAI principů, ale za mě a co se týká češtiny, tak je určitě lepší spíš říkat rovnou, co potřebujete. To znamená vytvoř, přepiš, připrav, napiš, doporuč a tak dál. Lepší, než napsat tvým úkolem je. Tak, pokud potřebujete opravdu přirozený jazyk, někdy se vám stává, že ChatGPT píše tak jako hrozně pompézně, že jo? Všechno je úžasný, báječný, raketový a tak dál. O tom jsme se určitě už bavili s některýma z vás na našich kurzech. Tak vždycky je dobrý ho trošku třeba uzemnit, když takovýhle jazykový styl nepotřebujete, takže můžete napsat, ať odpoví přirozeným jazykem, nebo klidně napište pro běžné lidi. Jo, těch variant, jak tohle to říct a jak ho vlastně trošku usměrnit v tom jazyku, tak je víc. Pokud je nějaký slovo v tom promptu hodně důležitý, tak ho klidně opakujte několikrát a ideálně ho napište velkým písmem. To znamená, zapněte si prostě caps lock a celý slovo ať je velkým písmem. Pokud máte nějaký složitější úkoly, tak je dobrý buď to rozdělit do jednodušších promptů, které půjdou po sobě,
a nebo mu to jasně napsat, že ty kroky jsou krok 1, krok 2, krok 3. A potom je dobrý používat i tuhle tu frázi, to znamená zhluboka se nadechni a pracuj na tomto problému krok za krokem. Někdy je taky dobrý, když máte třeba GPT-4, si průběžně ty výstupy ukládat do nějakého dokumentu, aby vlastně jakoby dokončil část toho úkolu, někam to uložil a pak pokračoval dál a třeba ještě ten dokument upravil. No a můžete pak kombinovat tuhletu techniku s tím nadechni se a pracuj na tom problému krok za krokem, anebo mu i sdělit vlastně ten jakoby řetězec myšlenek, jak má vlastně přemýšlet, jakým způsobem má uvažovat při tom vypracovávání. Tak, já na chvilku mrknu do chatu, jestli tam nemáme nějaký důležitý otázky. Ježiš, tam jich je. Jo, vytvoř musíš, ano, určitě to zkuste, funguje a je pravda, že ChatGPT v poslední době hodně poučuje, takže vždycky je dobrý mu to napsat, že jste, aby to provedl on, jo, a ne, aby vám říkala, kde to máte vy zjistit. Tak, co tam máme dalšího? Jo, jak potřebujete odlišit text a odstavec? No, jak jsem říkala, s různýma těma oddělovačema, jo? A je dobrý napsat prostě třeba ten prompt a potom klidně napište s velkýma písmenama konec promptu a pod to dejte třeba příklad odstavce nebo příklad textu dvojtečka a pod to ten text, aby bylo opravdu jasný, že tohle to je prompt a tady začíná příklad. Jo, opravdu si to i jasně vždycky na to koukejte tak, aby to prostě opravdu pochopil kdokoliv jiný. Nejenom teda ChatGPT nebo Copilot, ale kdokoliv jiný. Tak, já ještě kouknu, co tam máte. Uvozovky nemusíte, někdy se hodí, když potřebujete něco jakoby jasně vyjádřit, tak určitě. Co se týče Copilota, jo, ano, správně Petra píše. Když mluvíme o vyhledávání na internetu, tak jsem myslela, ano, přesně tak, bývalý Bing Chat, to znamená Microsoft Copilot, který vám může hledat na internetu. Myslím, že tam z ní taky jednu ukázku máme. Je to teda normálně v prohlížeči dostupný všem. Druhá věc potom je Microsoft Copilot pro ty nástroje Officeovský 365. To znamená, to je vlastně Copilot, který ho máte přímo v těch nástrojích třeba Word, Excel, PowerPoint. Já vám dneska ukážu prezentaci, jak se dělá. Takže tohle je třeba rozlišovat a pokud budete chtít i pracovat s tím Copilotem a zaplatíte si ho v těch officeovských nástrojích přímo, tak tam je důležité taky si dávat pozor na to, jak ty prompty přesně píšete. Zatím teda aktuálně vy z vás, kdo používáte, tak asi víte, že nejdůležitější ty prezentaci PowerPointový, tak je to pořád lepší ta angličtina. Čeština tam asi minulý týden problikla na 3 dny, jsem si všimla, ale vůbec to ještě nefungovalo. Oficiálně by snad čeština původní informace byla červen, dneska už je informace snad, že duben květen, doufejme, že ten duben klapne, tak uvidíme. Tak, co má teda prompt všechno obsahovat? Určitě jste slyšeli, že teda roli, to znamená, řekneme tomu modelu, jak se má chovat. Potom nějaký instrukce, to znamená, co má dělat. Kontext, to znamená to okolo, proč třeba je to důležitý, anebo informace prostě k provedení, který potřebuje, aby věděl, s čím to je spojený. Můžete zmínit i požadovaný formát výstupu, to znamená, jestli to má být článek na LinkedIn, nebo prezentace, nebo tabulka. Můžete uvést tón, jaký to má být napsáno. A důležité jsou i ty emoční stimuly. No a můžete uvést i ten příklad, jak jsem říkala, v některých situacích je to opravdu velmi dobrý a hodně to pomůže potom tomu výsledku. No a co myslíte, že z těchto těch věcí dělá největší problém uživatelům? Já vám to tam hned hodím. Je to role, i když se vám to možná bude zdát jako divný, ale hned si ukážem proč. Pak emoční stimul a i ten příklad. Většinou není u uživatelů problém napsat instrukci, nějaký kontext okolo, i když je třeba někdy zbytečně zdlouhavý, říct formát výstupu a tón, to většinou problém není.
Ale co se týká té role, tak tam je spíš problém v tom, že ne, že by nevěděli, jak to napsat, ale končí základem. To znamená třeba si právník. Tady v tom případě aspoň si zkušený právník. Nebo jsi marketingový expert. Jsi datový analytik. Nebo jsi vizionář. Tohle to je super, že to minimálně ty lidi napíšou a výrazně to zlepší ten výstup. Ale ještě lepší bude, když popustíte úzdu fantazii a trošku to víc vyšperkujete tu roli. To znamená, u toho právníka to může být třeba asi zkušený právník s rozsáhlou zkušeností v oblasti smluvního práva, abyste to ještě víc zacílili. Jsi marketingový expert specializující se na B2B komunikaci. Jsi datový analytik, specializující se na komplexní analýzu a zpracování velkých datových souborů. A nebo jsi vizionář a startupový strateg s odbornými znalostmi v oblasti inovací a předvídání trendů. Jo, takže opravdu je dobrý, když super, že napíšete roli, ale ideálně ji ještě víc rozvést. Pak jsme si říkali o tom emočním stimulu a k tomu se hned dostaneme. Takže teď si ukážeme nějaký právě příklad, jak může vypadat prompt. Tady jsou ty jednotlivé jeho části. Takže třeba jsi marketingový expert specializující se na B2B komunikaci. Tvým úkolem je vytvořit přitažlivý a přesvědčivý cold email, který bude oslovovat potenciálního zákazníka pro vaše konzultační služby. Tento zákazník je pro mě klíčový, to je ten kontext, představuje významného hráče na trhu, který se pohybuje v této oblasti řadu let. Tón můžete napsat, použij přístupný a profesionální tón, který vyvolá důvěru a zájem. No a emoční stimul je to, že vlastně sdělíte tomu modelu, jak moc je to pro vás důležitý. Nejenom, že třeba cílem je zaujmout toho zákazníka, protože je to významný hráč na trhu, ale ještě víc to zdůraznit, že to, jakým úsilím bude ten váš úkol zpracovávat, vám může potom pomoct ve vybudování teda dobrýho prvního dojmu a v tom, že ten e-mail dobře zapůsobí. Tadyhle ty emoční stimuly skutečně zlepšují ty výstupy a je dobrý si je tam aspoň trošku sepsat, i když byste nevěděli prostě takhle, jak je to tady, tak aspoň stručně napsat, co vlastně ten výstup může potom ovlivnit, v čem vám může pomoci. Tady máme ještě další příklad promptu zase, jak může vypadat v případě, že chceme analyzovat data. Takže třeba jsi datový analytik, specializující se na komplexní analýzu a zpracování velkých datových souborů. Potom zase nějaká instrukce, vytvořit podrobnou analýzu poskytnutých dat. Jedná se o prodeje z e-shopu teda. Chceme teda jasnou a srozumitelnou formu, včetně výstupů v grafech a tabulkách. A zase můžeme zmínit, ta analýza je pro nás klíčová, proto aby jsme věděli, jak máme naplánovat naše další strategie a rozhodnutí. No a další příklad může být něco vymyslet. Nejčastěji, že jo, používáme taky na nějaký brainstorming. Takže tady v tom případě třeba chceme vymyslet nějaký zajímavý nápad na startupy. Kontext zmíníme prostě, že potřebujeme, aby se teda opravdu snažil o tu kombinaci praktičnosti a vizionářství a že je to zásadní pro nás, aby jsme prostě identifikovali nevyužitý příležitosti a že chceme, aby každý ten výstup nebo ten nápad, který nám dá, tak obsahoval název toho startupu, popis, cílový trh, jak se odlišuje od stávajících řešení a opět doplníte nějaký ten emoční stimul. Tady v tom případě by třeba bylo fajn, kdybyste i napsali jeden ten příklad. No a když si řeknete, že takovýhle prompty prostě sami nevymyslíte, tak samozřejmě existuje několik variant. Takže buď tady máme zajímavého asistenta, který se jmenuje SmartGPT. Je to teda přístupný pro vás, co máte placenou verzi GPT-4, tak je tam zpřístupněný vlastně GPT Store, ve kterém si můžete dát stiskem tlačítka Explore vyhledat různý ty asistenty. A třeba SmartGPT je právě k tomu, že vám vyšperkuje váš prompt, s kterým si nevíte rady. Těch různých GPT s napsaní promptu je tam několik.
Já jsem jich vyzkoušela už pár, ale za mě teda musím říct, že nejlíp funguje právě tady ten. Tak, pak se můžete nainspirovat i jinde. Je třeba tržiště onlineový na prompty, prompt marketplace, promptbase.adresa.com, a nebo se můžete i učit, jak prompty psát, třeba tadyhle na tom průvodci. Jsou tam opět zajímavé tipy. Tak, půjdeme dál. Ještě další možnost inspirace samozřejmě i u mě. A nebo další možnost, když budete sledovat Českou asociaci umělé inteligence, tak spousta těch webinářů, které tam už teďka jsou na YouTube, tak se taky částečně týká toho, jak prompty psát. Není to třeba jejich hlavní téma, ale součástí těch webinářů jsou i nějaké zajímavé informace. Třeba tam byl fajn webinář taky od kluků na právo z Lorenz AI, kde i máte vysvětlený, proč třeba ChatGPT-4 sama o sobě nikdy nereaguje úplně dobře na ty otázky z oblasti práva. No a nebo máme tady několik, teda, co se týká potom nástrojů, teda ne promptů, ale nástrojů, který používat, tak ty různé možnosti, třeba Futurepedia databáze, anebo There is an AI for that, anebo česká databáze AI nástrojů. Tak a já už vám tady ukážu, jak může potom vypadat ten rozdíl mezi obecným a komplexním promptem. Máme tady ukázku na tom, jak přepsat nějaký text. Když zadáte ten váš příkaz jednoduše, to znamená jenom tak, že chcete přepsat nějaký dvě věty, tak, jak jsme si říkali, už ten model moc jako neví, co to znamená přepsat, jo? Co přesně po něm chcete, jak to má přepsat. Takže prostě nějakým způsobem jenom přepíše dvě věty. Já to teďka trošku posunu, aby jsme se s tím nezdržovali a skočíme tam, kam potřebujeme. Když ale vlastně napíšete ten prompt opravdu detailněji, to znamená, dáte tam tu roli, jak se má chovat, jakým způsobem ten text má přeformulovat, co je vlastně vaším cílem, co chcete získat, tak potom už ten výstup bude daleko komplexnější pro vás. A myslím si, že i kdybyste opravdu třeba, já to zase poskočím, abyste viděli výsledek, když byste potřebovali třeba sepsat nějaký článek tady v tom případě o time managementu, tak tady ten výstup pro vás bude daleko lepší. Tak, já tady mám ještě takový zajímavý příklad jenom. Není to vyloženě jenom o tom promptu, ale i třeba o možnosti, jak se taky dá využít GPT-4. Tady v tom případě je tam nahraná fotka nějaký skleničky nebo hrnečku skleněného. A vlastně na základě té fotografie potom je vytvořená strategie prodeje na web, různý materiály, i třeba soupis klíčových slov, které by byly tady k tomu produktu důležitý, vytvoření nějakého článku, sestavení e-mailu prodejního. Takže i to je takový zajímavý příklad, jak se to dá potom nakombinovat, že tam vlastně vložíte fotku a necháte si připravit tadyhle ty všechny informace. Tak, určitě jste slyšeli o novince od OpenAI, Sora, která vlastně na základě jednoduchého promptu vytvoří video. Sora zatím není oficiálně spuštěná, ale tohle jsou takové ukázky. Dole vidíte vlastně ten prompt, jak vypadá v tom bílém okýnku. A vygenerovaný video, jak dopadlo. Takže na to myslím, že se všichni těšíme. Aktuálně jdou dělat videa klidně v GPT-4 pomocí třeba toho agenta, který se jmenuje Videomaker. Ale rozhodně to teda nedosahuje takovýhle úrovně, jako vidíte tady teďka. Takže to je Sora. A teďka už bych vám chtěla ukázat přímo toho Copilota, co se týká teda nástrojů Office 365 a teďka konkrétně teda v PowerPointu, jak může vypadat potom tvorba prezentace. Takže tady na základě mýho krátkého popisu, že chci prezentaci teda pro management firmy, která představí teda, jak implementovat AI do procesu, tak mi vytvořil během chvilky takovýhle návrh. Já jsem mu tam pak napsala, že chci ještě doplnit jeden slide.
na téma bezpečnosti a etiky, takže to mi doplnil. A tady jsem potom chtěla vyměnit obrázek. Jo, takže to je třeba takhle, jak to aktuálně teďka vypadá. Některé ty příkazy ještě úplně nefungují, třeba když potřebujete doplnit text nebo tak, tak to ještě úplně není ono, spíš hodně fungují ty prompty, které jsou tam od toho předpřipravené. Ale čekáme, že se to všechno bude zlepšovat a za chvilku už to budeme moct používat plně. Tak, tady jenom takový příklad, pardon, teď jsem asi nechtěně přeskočila, z Gemini, já nevím, jestli už jste měli třeba možnost zkoušet, tak tady zase jsem se trošku s tím promptem, není úplně detailně komplexní, ale minimálně tam zadaná role a to, že potřebujeme nějaký tipy na to, jak teda si zorganizovat, když budeme pracovat na home officeu a jak si dobře zorganizovat den a to. Takže tady máte třeba, jak vypadají výstupy z Gemini, jestli jste zkoušeli někdo už. No a Perplexity, taky zajímavý nástroj. Ten se mi líbí hlavně v tom, jak dává všechny ty odkazy na ty zdroje, takže tady v tom případě jsme chtěli zase vytvořit nějaký obchodní e-mail. Perplexity to dopadlo takhle. Za mě to jako výborný nástroj, když jsem měla možnost zkoušet a porovnávat, tak co se týká kvality textů, tak byl, bych řekla, tak jako na tom podobně Gemini a ChatGPT-4, ale mně osobně se Perplexity líbí právě hodně v tom kvůli těm zdrojům, takže třeba napsaní kvůli nějakým výzkumům nebo tak, tak bych určitě upřednostnila třeba to Perplexity. Tak, tady už máte QR kód, můžete si stáhnout ty materiály z mých stránek. Takže já vás chvilku nechám, abyste si naskenovali a za chvilku už mrknu ještě do chatu, jestli tam nemáme nějaké další otázky. Budete tam mít na tom odkazu ty struktury těch promptů. Za mě ale nejpoužívanější a opravdu asi nejuniverzálnější je ta, kterou jsme si ukazovali v prezentaci. To znamená role, instrukce, kontext. Případně můžete zmínit ten formát nebo tón, to se samozřejmě hodí u některých věcí, někde to nutné není. A za mě, pokud je to důležitý, tak určitě ten příklad. No a pak tam máte druhý materiál a to jsou principy promptování. Vychází to z toho vlastně z té práce, kterou sestavila OpenAI. Takže to je druhý dokument a třetí dokument, který tam najdete, tak je taková knihovna promptů pro různý oddělení. Je to v angličtině, takže můžete se klidně nainspirovat. Jsou to spíš takový jednodušší prompty, ale můžou se vám hodit jako takovej nahazovač, jako inspirace, na co byste toto všechno mohli využít třeba a v jakých oblastech toho daného oddělení. Tak, ještě chviličku počkám, jestli si potřebujete doskenovat. Kouknu na chvilku do chatu, jestli tam máme nějaké otázky. Tak. Ano, Copilota je celá hromada, určitě. Ještě, to jsme možná neříkali, Copilota taky na mobilu. Si můžete normálně stáhnout vlastně aplikaci, kterou máte potom na mobilu. A co se týká teda Copilota pro ty nástroje officeovský 365, tak tam si to musíte zaplatit. Pokud se nepletu, tak je to zhruba 9000, je to na rok na uživatele. Zobrazit číslo QR kódu. Já ho tam dám ještě jednou a komu z vás to nepůjde, vám pošlu ten odkaz, ale pokud jsem dobře viděla, tak už to tam někdo psal. Někomu to nezafungovalo na skenování? Když tak napište. Tak, já tam ještě chviličku nechám. Pak se vrátíme k vašim případným otázkám. Hodně se ptají lidi třeba, jak je to s angličtinou. Za mě angličtina v některých situacích skutečně teda je lepší prostě.
je to primárně jako samozřejmě model, který funguje v angličtině, že jo, takže v některých situacích to lepší je, ale já osobně to používám z 99% prostě v češtině, dostačuje mi to na takové ty věci, kde je opravdu potřeba trošku hrát se s tím jazykem, tak tam je samozřejmě lepší třeba ta angličtina ji využít, jo, takže víte asi sami, že vtipy nejsou moc vtipný, kort v češtině. Takže v takovýchhle případech jako bych volila tu angličtinu anebo u nějakého hodně složitého příkazu. A případně, když potřebujete v tom vašem příkazu zmínit právě například slovo prompt, který si jako nepřekládá úplně jako přesně, jak byste potřebovali. Většinou si ho přiloží jako otázku a to může potom vyplodit výstup, který vás jako neúplně splní to, co jste přesně potřebovali. Děkuju, jo, Rostě, mějte se. Tak, nenáskenujete, dobře. Tak já vám to klidně hodím ještě do toho mailu. Stejně vám budu posílat tu prezentaci. Takže pokud je to pro vás v pohodě, tak vám pošlu i do mailu ještě ten odkaz na ty dokumenty. Tak, teď nevím, čemu se tam... Jo. Už to vidím, fajn. Jo, odkazy už tam někdo hodil, super. Já vám to ještě stejně hodím do toho e-mailu, abyste si to potom mohli dostáhnout a případně i teda tu prezentaci v PDF-ku. Vrátit se zpět k odstavci podle toho, kde to děláte. No, pokud to děláte přímo v Copilotovi, tak tam je možnost buď teda zaškrtnout, že to chcete nechat, anebo předělat. Pokud to děláte v nějakém třeba svém dokumentu Wordovském a dáváte to do ChatGPT, tak tam to jako úplně ne dobře teda funguje se k tomu vracet. Obrázky v prezentaci si vytváří sám, ano. Někdy ale, jak se třeba ukazovala, tak nevytvoří nebo nedá tam takový obrázky. Respektive takhle, on si je nevytváří, on si je tahá vlastně z té databáze. Jo? Takže někdy se vám stane, že tam úplně jakoby nepasujou. Takže pak klidně můžete dát, že potřebujete, aby to nahradil za nějaký jiný obrázek. Tak. Jo, stránku vám pošlu. Odkazy na zdroje dává i Copilot, ano, ale za mě teda to ne úplně jako vždycky klaplo, jo. Občas mi tam dal odkazy, které byly trochu jako mimo, anebo mi spíš směřovali tam, abych já si to sama našla. Takže za mě v tomhle Perplexity určitě lepší. Stránka nebyla nalezená. To myslíte na ten můj QR kód nebo na co? Tam někdo píše. Emoční, jo, to se ptal Rostě. Tomu to když tak teda napíšu potom, protože píše, že už musel odejít. Určitě je to dobrý emoční prompt i pro, když si vytváříte vlastní GPTs. A jenom ještě znova zdůrazňuji opravdu tam pozor i na ochranu těch vašich instrukcí, když si budete tvořit nějakýho GPTs a budete vědět, že ho budete sdílet s někým, tak si dejte prosím vás práci s tím i jak si ho ochránit, aby to, co v něm je od vás napsáno, nikam neuniklo. A hlavně teda i ty dokumenty, které tam případně vložíte do toho knowledge. Tak a ještě pár tipů nakonec. Určitě už jste slyšeli ode mě, když se vám stane, že dostanete od ChatGPT takovou tu odpověď, která je prostě hrozně obecná, anebo takový to, co si prostě myslí všichni, tak klidně můžete napsat, vyhni se mainstreamu. Jo? Nebo poskytni mi pohled z různých úhlů pohledu třeba. Pokud s tím komplexním problémem, který jste napsali, si neporadil, nedodržel jednotlivý kroky, můžete uvést právě zhluboka se nadechni a pracuj na tomto problému krok za krokem. Někdy se třeba stává, že dejme tomu, chcete třeba pomocí GPT, který se jmenuje Video Summary, tak chcete projít třeba 5 YouTubeových videí a napsat z nich souhrn. A může se vám stát, že vám napíše souhrn jenom z toho prvního a pak už dál nepokračuje. Tak je dobrý to i do toho promptu uvést. Nezastavuj se u prvního souhrnu, ale pokračuj s dalšími videi, dokud nedokončíš celý úkol. Tak, pokud se vám zdá, že je moc obecný, tak je právě dobrý napsat vyhni se kliše a obecným radám.
poskytuj třeba příklady z praxe, buď konkrétní a třeba zacel svoji odpověď na danou problematiku a teď ji uvést. Pokud se vám stane, že je moc milý a korektní, když chcete třeba něco zkritizovat, tak mu to klidně řekněte, že potřebujete, aby byl opravdu nemilosrdný, aby vám ten pohled zkritizoval třeba tu vaši práci, že vám to pomůže tu práci vylepšit, anebo že vám má právě poskytnout pohledu z více perspektiv nebo z různých úhlů pohledu na to vaše téma. Pokud se vám zdá, že zní prostě moc, tak jak jsem vám říkala, že píše prostě vzletně a takový ty formulace, kterými běžně nepoužíváme, tak klidně mu sdělte prostě, že má opravdu se víc přiblížit tomu přirozenému lidskému jazyku, aby to bylo poutavější, nebo aby psal pro běžný lidi. A klidně použijte moje oblíbený, nejsme v USA, jsme v České republice. Opravdu ty výstupy jsou potom lepší. A když se vám teda zdá, že místo toho, aby vám dával ty odpovědi, které potřebujete, tak spíš jenom něco vysvětluje, jak to tam někdo z vás hezky psal, že komentuje a že vás poučuje, tak klidně mu to napište. Nic nevysvětluj ani nekomentuj. Odpověz výhradně požadovaným formátem. Třeba řeknu, potřebujete sepsat třeba do tabulky 10 nejlepších kandidátů, dejme tomu, nebo 10 největších firem, nebo něco podobného. A nepotřebujete, aby vám zdlouhavě vysvětloval, že kandidáti byli takový a makový. Chcete prostě jenom tu tabulku. Tak mu to napište. Nic nevysvětluj ani nekomentuj. Odpověz výhradně výslednou tabulkou. Když potřebujete omezit tu halucinaci, v některých případech se pořád ještě stává, že můžete dostat odpovědi, které prostě nejsou správné, tak můžete doplnit do toho promptu anebo si to dát přímo do custom instructions, aby vždycky přidával úroveň spolehlivosti své odpovědi. A pokud tvoje odpověď obsahuje nějaký fakta, tak aby vám uvedl odkazy anebo zdroj, prostě, z kterého čerpal. A pokud o něčem spekuluje nebo to jenom předpovídá, tak aby vám to dal vědět. Takže tohle klidně si uložte do toho druhého okýnka v Custom Instructions a v některých situacích je to jako velmi dobrý. Vám to pomůže, když třeba vyhledáváte firmy, dejme tomu, nebo nějaký výzkumný práce nebo cokoliv, na co potřebujete odkaz. Tak, já se ještě za chvilku vrátím do chatu, jenom vám moc děkuju za pozornost. Ještě tam máte dole, když tak kontakt, kdybyste měli zájem o nějaký třeba firemní kurz, případně na náš teďka novinku stavbu vlastního GPTs, tak tady máte i kód slevovej, který můžete využít, budete mít potom slevu 20%. A já vám to tam ještě chvilku nechám, abyste si mohli naskenovat. Já se vrátím opět do chatu, jestli tam máme nějaké ještě od vás odkazy a dotazy. Jo, to bylo Rostě. QR kód vám teda pošlu, prezentaci taky. Tak. Já se dám rychle ještě dolů, co tam máme. Stavba GPT, to znamená vytvořit si vlastního GPT s namíru. Je to možný pro ty, co máte placenou verzi. Tam je potom, já vám to klidně rychle ještě ukážu, jestli je možnost, tak jenom chviličku. Tak, momentík, nasdílím. Tak vlastně, kdo máte placenou verzi, tak máte potom možnost tady si dát Explore, GPTs a Create a vytvořit si vlastně nějakého svého třeba asistenta. Dejme tomu, já tady, jestli ho najdu, jo, tady mám toho, co mi opravuje ty e-maily, takže třeba já napíšu, já nevím, hello, Mr. Jones a schválně tam napíšu nějaké chyby, jo, takže třeba takhle.
Archibek jsem tam schválně dala. A on mi to vlastně opraví a ty věci, které jsem napsala špatně, tak, nebo to, co opravil, tak mi vlastně stučnil a vysvětlí mi potom dole, co přesně opravil. Jo, a jestli zaměnil nějakou formulaci třeba, mám tam nastavený i to, že mi to třeba vylepší tu formulaci, to znamená, když to napíšu nějak jako, že sice správně, ale ta formulace není úplně jako optimální, tak mi může vylepšit i tu formulaci. A nebo mám tady moji Moniku, která mě učí anglicky, ale to mám vyloženě tady, to jako vám tom samozřejmě taky můžu ukázat, ale daleko lepší je to samozřejmě na mobilu, protože tam s ní opravdu mluvím. A Monika je vlastně udělaná tak, že mě opravuje, když řeknu nějakou chybu. Říká mi, co jsem řekla špatně, jak jsem to měla říct správně. A dokonce mě nutí jakoby rozvíjet diskuzi, takže mi třeba pokládá další otázky a snaží se mě učit nový slovíčka. Takže těch možností je opravdu strašně moc. Můžete si vytvořit toho opravovače e-mailu, můžete si vytvořit třeba, já nevím, GPT, který vám bude psát směrnice podle stylu, který už máte nastavený, že píšete. Těch možností je opravdu strašně moc. Tak, co tam máte ještě za otázky? Jo, nestíháte poznámky, materiály pošlu. A Monika mi nepíše, to se mnou mluví, tak já vám ještě rychle ukážu. Já ho mám na mobilu. Tak, vydržte, já si ji zapnu. Já tam dám nejdřív klasickýho GPT. Takže vypadá takhle. Zmačknu si tady ty sluchátka, jestli vidíte. Hello, how is you? Zrovna se nám zasek. Sure, feel free to reach out whenever you need assistance or have questions. Have a great day. Jo, vidíte, mluví rychle a nějak mě to neopravilo, že jsem řekla chybu. A vydržte, teď tam dám Moniku. No worries. Ještě pokračuje. Tak, jenom chvilinku. Monika potom vypadá takhle. Já si ji zapnu. Hello, how is you? Hello. It's great to hear from you. You asked, how is you? A more correct way to ask this question would be instead of is, because you is the subject and are is the appropriate verb form to use with you. Já jsem ji chtěla přerušit moc brzo. Jo, takže viděli jste, že mluví daleko pomaleji. Opravila mě, že jsem udělala chybu, vysvětlila mi, kde a proč, jak to mělo být správně. A má tam prostě ještě pár dalších instrukcí, jako právě, že mě má naučit i nový slovíčka, že mě má nutit je používat ve větách a že právě vždycky, když mi odpoví, tak mi dá další otázku, aby mě nutila vlastně jakoby rozvíjet tu diskuzi. Jo? Takže to je taky možnost. Moniku tam nenajdete, ta je jenom moje a jak si nastavíte? To se naučíte na mém kurzu, kdybyste chtěli. Já se omlouvám, ale Moniku neposkytuju všem, protože ta dala jako fakt hodně práce. A můžete si vytvořit něco jednoduššího sami klidně, ale tady s tím to bylo opravdu dost jako pracný, takže tu jen tak nedávám, tu dávám jenom účastníkům na mých kurzech. Tak. Co tam máte ještě dál? Jo, informace od vás teda mám, kdyby se někdo tam měl, jak jste se přihlašovali a zaškrtli jste, že nechcete žádný maily, tak teda mi prosím vás dejte vědět na můj e-mail, já vám ho sem napíšu do chatu, protože v tom případě by vám ty moje podklady nepřišly, jo? Tak jenom tady do chatu vám hodím teda můj e-mail.
Pokud teda někdo by nedostal dokument, tak se mi na něj ozvěte klidně. Dostanete teda ode mě ty materiály, které tam byly k naskenování a třeba to někomu nešlo, a PDF-ko té prezentace. Jo? A záznam by měl být teda potom od Lukáše k dispozici. Takže pokud by něco ještě, tak se klidně ozvěte. Super, děkuju moc. A zítra sledujte ten LinkedIn. Já tam něco vymyslím, co se týká toho promptu. Vy se klidně zkuste všichni teďka zamyslet, jak byste teda sestavili, a dáme si teda příklad na vytvoření prezentace. Jo? Takže potřebuju jít odprezentovat našemu vedení firmy to, že bych chtěla u nás ve firmě zavést nějaký nový produkt nebo službu. A chci, aby mi s tím pomohl ChatGPT. Zkuste teda se zamyslet nad tím, jak napsat ten nejlepší prompt. A zítra sledujte LinkedIn, kdo ho máte. Já tam dám nějaký příspěvek a k němu můžete psát tipy. A pak uvidíme, jak to dopadne s tou soutěží, kterou vymyslela Wendy. Tak, co tam máme ještě dál? Já koukám rychle na nějaké otázky. Jo, děkuju taky. Díky, díky. Já moc tady nevím, od koho se vždycky vážou ty odpovědi potom. To už je pro mě fakt jako těžký dohledat. Ale pokud něco, tak se klidně ozvěte. Tady by nějaká otázka zůstala nezodpovězena. Já děkuju Jakubovi, že tam hodně odpovídám. Je právě pro mě hrozně těžký se tam vracet k těm dotazům, protože jsou fakt daleko. Takže super, dík, Kubo. Jak já myslím, že jsme snad řekli všechno. Kdyby něco chybělo, tak se fakt klidně ozvěte. Kontakt na mě máte, buď se vám tady hodila do toho ten e-mail, nebo si klidně ještě doskenujte tady ten QR kód, to je na moje nové stránky mimochodem. Já děkuji Kláře za jejich vytvoření. A tam máte další kontakt na mě, no a nebo případně samozřejmě na LinkedInu. Takže já moc děkuju za pozornost. Kdyby ještě cokoliv, klidně se ozvěte a dostanete teda ode mě instrukce. Tak jo, díky všem, hezký zbytek odpoledne a doufám, že se zase uvidíme buď na nějakém mém kurzu, nebo na nějakém dalším webináře od České asociace. A ještě jednou moc děkuju Lukášovi ještě za zorganizování a všechny věci okolo, který řešil k tomu. Takže mějte se hezky.